Tati, proč nemáš žádnou ženskou? Tebe už ženský nezajímají? Máte druhý vůz, pane doktore? Mám výčitky svědomí. Bereš na to něco? Najdi si pořádnou ženskou. Už kvůli tomu klukovi. Ty nemáš náladu? Je, dobrý den, pane doktore. Já jsem tady na praxi. Nastár, Majko. Co dělá táta? Měří si krevní tlak a předepisuje si léky. Dávkování psát nemusím, táta ví, jak to bere, viď? Radši to tam napište. Stěžuje se, že je blbne. Kdyby mi bylo 18. Jo, pane doktore, kdyby vám bylo 18. Věřil byste, že na nádraží jsem rande ještě nikdy neměl? To taky není rande, pane doktore. Potřebuju geniální nápad, blbejch mám dost. Ty jsi měl být chlap a byl by klid. No promiň, s tímhle tělem. Máte pěknýho ptáka, pane režisére. Kdo vám ho dělal? Jedna známa. Už jste se vyčural, pane profesore? Co je jí potom? Máš ještě kontakt na to cymbálovku? No jasně. Nesete mi jídlo? Ne, ale zveme tě na něj. Jsem nemocnej. Tady lékař usoudil, že je na čase tě exhumovat. Výjimečně s rukou lékaře. Všimněte si, jak se marně snaží jeden druhýmu ublížit. Kopnout se nemůžou kvůli artróze. Tak se budou tát za svetry tak dlouho, než zapomenou na to, proč se vlastně začali prát.